Jaké je to být celebrita? Luxus, kámo. Díky vám jsem, pičo, každý den skoro našel. Ty jsi každý den najebaný, máš aj ciga, všechno od fanoušku z TikToku, že? To je život, ty vole. Kvatřinecká Hanna Montana. Čo, poslední zakázka, poslední šance. Poslední šance. No tak ty vole, koli! Ty jsi fakt blbec. Bože můj. I'm back, bitch. Money all on my grind. Yo girl all on my grind. Coming through, I wanna shine. Look at the time rewind.